A nejdřív půjdeš pátá špička. Hop, hop. A já budu počítat, jo? Nebo si počítej sám. Do 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Druhá nožka, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nevadí. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pojď znovu, kámo. 18, 17, 20. Tak, druhá nožka ještě, pojď. Jedem, šup. A počítej si sám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A pojď ještě druhá nožka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak, a teďka půjdeme, jo, taky známe, ze strany na stranu. Pojď, převalit nožky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Co dál? Ještě každou nožku děláme jednou, nebo už ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Chceš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super, no bombardia. Tak, co jsme ještě nedělali? Nedělala jsme ping-pong. Tak, no, ale před pinčesem ještě, co děláme? Špičky. Tak, pomaličku, jo, sám si počítej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Super, hele. A teďka vyzkoušej, dej si balonek takhle před sebe. A zkus dělat ty špičky pomalu a kolínka vedle sebe. Jo, vidíš tečku? Tak, 2, 3, 4, 5. A furt balonek před sebou. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, nevadí, tak, 18, 19, 20. Hele, super. Tak, dáš si na čas závod. Kolik jich uděláš nejvíc? Jo? Tak mám stopovat. Řekni, až budeš připravený. Jsem připravený. Tak si to odstartuj. 3, 2, 1, tak 1, 2, 3, 4, 5. No tak znovu. Tak znova, dobře, nevadí. Zase odstartuj si 3, sám. 2, 1, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Pojď ještě, 14, ještě máš. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 1, 28, stop. Tak, kolik máš? 28. 28, no paráda. Myslíš, že se to nechá překonat? Aha, Zkusíš to? myslím, že jo.
Tak to zkus. Šup schválně. 1, 2, Počkej, odstartuj si to, ať to můžu 3, pustit. 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, Pojď ještě 5, 29, 4, 23, 3, 25. 2, 1, konec. Myslím, že jsem se nějak v tom počítání začal Pletl, viď? Dostal se ke 30. No ale kolik jsi měl předtím, pamatuješ si? No tak, Asi 28, viď? jo. A teď jsem dobře počítal, tak máš 32, no tak to je výrazný zlepšení, paráda. Bombardák, super. Tak, ukážeš nám ještě čarování? Čarování, dobrá. Čáry, máry, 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 čáry, Tak, super, krásný. Hele, a když takhle čaruješ, zkusíš od toho ještě takhle pokrčit koleno. Jedna pokrčení, druhá pokrčení. Vidíš, jak mám pokrčený kolínka? 1, Tak, 2, to je ono. 4, 5, Pokrč 6, kolínka, super. 8, 9, 10, 11, Ty jsi borec. 12, 13, 14, 15, Pokrč 16, kolínka. 17, 18, 19, 20. Super, tak dáš zase závod na čas, kolik jich uděláš? Tak hele, odstartuj si to, kámo. 3, Počkej, couvni kousek staní, couvni kousek, ať máme v záběru tě. A vem si balonek, no borec. Tak, odstartuj si. 3, 2, 1, teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, Tak kolik máš? 27. 27, no paráda. Hele, a měl jsi pokrčený kolínka? Jo. Jo, měl jsi? Jo, určitě. Tak Já fajn. na každou zatáčku jsem je pokrčil. Super. Takhle nožičku sleduj. Zpomalím to. To je. Hele, zpomalíš to ještě jednou, kámo. Jako takhle? No, zpomal, super. Dobrý, dobrý, krásný, krásný čarování. Tak, chceš to zkusit ještě, jestli se překonáš? Co? No, jestli jich uděláš víc, ještě zkusíme jednou. Dobrá. Hele, měl jsi jich 25. 25? Jo, tak zkus udělat víc než 25, schválně, jestli to povede. Tak, odstartuj si. 3, 2, 1, teď. A jeden, 1, pojď. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, Hezky. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 5, 24, 4, 25, 26, 3, 27, 2, 28, 1, konec. 29. Kolik máš? 29. 29, kolik jsem předtím? 25. Takže je to víc nebo míň? Víc. No výborně, super, zase si se překonal. Krásný. Chceš ještě vyzkoušet pinčes? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ale víš, co zkusíme? Jo? Zase, stejně jak při tom červání, při tom pingpongu, aby si měl trošku pokrčený kolínka. Hele, takže zvedneš nožku a hop, zvedni nožku, hop, hop. Takhle, pokrčený kolínka, pokrčuj kolínka. Zvedej kolínka nahoru, kolínka nahoru. Ale nechci si zkusit ten menší míček tamhle? Jak se jmenuje? Brazuka. Brazuka, jo. Nejdřív ukážu, jak vypadá a řeknu pak, jak se jmenuje. Tak ho vem do ruky. Ukaž nám ho, vem ho do ruky, ukaž nám ho, chlape. Ten Tak, jestli pak by si věděl, co se s tím míčem bude hrát letos. liga. No, ale jaká? Nevíš, bavili jsme se o tom. Mistrovství Mistrovství světa. A přesně vem, jak tak. se ještě jmenuje. Jak? Brazuka. Brazuka, jo. No paráda.
Hele, tak vem tu brazuku a zkus nám ukázat pinčes, jaký by si dělal. 1, 2, 3. To je těžší už, viď? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Super, 22. super, super. Hele, 22. dobrý. 22. Hele, a víš, jak to zkusíme? Že zkusíš opravdu zvednout kolínkou jedné nožky, přihrát si a tou druhou nohou zastavit. Nějak, nebo nohou za míč. A zase, hele, standard. Tak, a tou druhou nohou zvedneš kolínko, přihraješ a zkusíš ho zase zastavit. A druhá, šup. Tak, nešlapej na něj. Hele, takhle pokrč koleno a takhle do něj z boku bouchni. Jody, šup. A druhá nožka. Pokrč kolínko. Super, jo? A druhá nožka. Pokrčený kolínko. Zvedni kolínko. Krásně, krásně. Ty to bylo přesně ono. Zkus to ještě jednou. Ty to bylo přesně ono. Dobrý. A druhou nožkou to zkus. Hezky. A pojď tou samou kopni. Šup. Cože? A tohle s tou nožkou kopni k té druhý. Zkus to. Která je levá, která je pravá? Kámo. Tohle je levá, tohle pravá. No super, takže levou do toho kopni a pravou zastav. Super, dobrý. Tak hele, takže placírky nám jdou a ještě ten pinčes, na tom budeme dělat, to si budeme zkoušet. Bereš to? OK, tak si šikulka. Tak čago. Čago. Tak Stáňo, proč ty takhle furt poctivě trénuješ s bíčkem? Trénuje tak, aby jsem byl stejný jako Ryan Giggs. A Ryan Giggs má 11 za číslo. A když jedu na turnaj, no tak taky mám 11. No super. Ryan Giggs.